Viktor, koukáš prdel, kámo. Ach, jo, ty jsi tady fakt dlouho nevydržel. Jako kámo, ty jsi fakt myslel, jakože teď si tady přepnu scénu a takhle se zvednu a jako ukážu ti prdel, jakože fakt si v to jako věřil, jakože řeknu, Ježíši Matyáši, dobře, tak jo, koukni se, že jo, koukni se, v pohodě. Stačí třeba jenom poslat sabíka a víš, já ti takhle jako ještě zakroutím prostě úplně v klidu.